Ahoj, jmenuji se Michal Jílek, je mi 21 let a jsem z Prahy. Nyní studuju Škoda Auto Vysoká škola, kde jsem již třetím rokem a v září nastupuji na povinnou praxi do Škoda Motorsport. Mezi mé koníčky patří motorsport, cyklistika, lyžování a extrémní sporty. Motorsportu se nevěnuji pouze profesionálně za volantem, ale také formou práce v závodním týmu Yokka Kart Team. K dalším mým činnostem této oblasti patří práce na projektu Formule Student, pořádání amatérských motokárových závodů a na závěr nesmím zapomenout na spolupráci s Autoklubem ČR. Kdy jsem v projektu kartingové akademie zastával pozici školitele mladých nadějných talentů. Proč se chci stát Autoklub Rally Talentem 2016? Myslím si, že odpověď je zcela jasná. Celé to začalo před 4 lety, kdy jsem začal jezdit profesionálně motokáry, kdy jsem se již po 2 letech etabloval do nejvyšší motokárové třídy KZ2. V loňské sezóně jsem s motokárem zároveň začal jezdit s Formulí Student. Za poslední 4 roky jsem najezdil mnoho cenných kilometrů a získal množství zkušeností. Nejen na české půdě, ale také na mistrovství světa a na mistrovství Evropy v kategorii KZ2. Avšak skutečnost tak pozdního začátku působení motorsportu mi velmi stěžuje kariérní postup. Díky vysokým nákladům na ostatní druhy motorsportu jsem neměl žádnou možnost přestupu z motokár na jiné stroje. Právě proto jsem se přihlásil do soutěže Rally Talent s vidinou získání dalších zkušeností a při úspěchu získání sedačky v závodním voze R2.